Šokující příběhy obětí náhodných vražd. Geraldy a její bratr Jamen začali v září 92 rozvážet noviny. Příběhy lidí. Aspoň dva svědci tvrdí, že viděli, jak z auta vystoupil muž, popadl Geraldy, strčili do auta a ujel. Které zabil někdo, koho nikdy nepotkali. Začali jsme být znepokojení, že se nejedná jen o únos, ale asi o vraždu. Vraždy na první pohled. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.